Liberec se musel vypořádat s hodně těžkým losem na úvod jara, napřed doma Baník, potom venku Plzeň. Kdyby ovšem proměňoval šance, bylo by to jedné. Další pozice pro své spoluhráče připravoval. Zkrátka vypadal skvěle, jako kdyby vůbec nechyběl, ale tohle je gól! Hloubou se potřebuje trochu zít, ale tady je Krolis, výborně si odstavil obránce. Krolis, gól! Dostává přihrávku, ještě Krolis, gól! Další chyba, další ztráta Mladé Boleslavi. A je z toho třetí gól, který dává Čendr. Už Liberec směrem dopředu. Jdeme teď velmi dobře pro Galiho. Jeho střílení centra, je to gól, který dává Vyšinský. Dál musel do těžkého zákroku po prvém zápase. Ještě Gali, vrací míč do honě, to je zcela zakončení. Peča, gól! Branky na zápas. Už to jsou branky, které dali domácí nebo hosté. Teď se snaží libereční a vypadalo to, že to je velice dobrá snaha za Libereckou rozporu plnou sezónu dostal. plnění Kamina. Vyšinský. Mikulovo zakončení a Heča. A na svém kontě jeden gól a teď to může být pro Slovan 3-0. A tak to také je. Čendry Ziba. Modrou a bílou tedy dnes jednoznačně říká, že modrá je dobrá. Ziba. Znovu to zkouší.